u Fakta X TV s mnem, prostě s Metalovým pyrem. A jsme tady na poli a i tohle video bude o obyvateli pole. Je velice, nevíme jaký bude, může být nebezpečný, nebo možná přátelský, nevíme co to je. Uvidíme. Víte, asi si něco hrabe. Bacha. Co to dělá? Možná, že ovládám jeho řeč. Ne, má nějakou asi se zase něco hrabe. Asi nějaké kořínky k jezení. Pane bože, on tam vážně něco jí. Něco hrabe? Zase jí. Asi má nějaké kořínky. Možná... To už je paníka, že to spadlo. Asi má rád let. Utíká, on utíká. To zajímavý obyvatel pole. Tady hodně šílenců a toto je jediný obyvatel. No. Dědu. Učiči. Huďu. Huňo. Potom. On mi skočil na záda. Help Martin. Pojď sem. Ti dorazím. Hoňo. Žije. Hoňo. Asi má rád let. Zvláštní. Hoňo. Ne.